Dámy a pánové, přejeme vám krásné sluneční pondělí. Doufám tedy, že je pro vás sluneční, že máte venku hezky, že vám nikde neprší, nemáte bouřky a máte samozřejmě i dobrou náladu. Tome, dneska tady odpálíme třetí hrací den LEC a budeme mít tedy jednu třetinu té úplně základní fáze za sebou a otevřeme to týmy XL a SK. SK, kteří za mě byli úplně skvělý tým, strašně zábavný na sledování v zimním Splitu, najednou ty výkony šly hrozně dolů, no a XL to je už takový tým sám o sobě, kdy se snaží pořád XL dělat nějaký rebuild, snaží se dostat velké hvězdy, ale pořád se neodlepit z toho 10. místa. Je to tak, pro XL je to od zimy pořád na spodku, tam ani žádný jako razantní zvednutí nepřišlo, možná občas jako nějaký záblesk naděje, malinkatej. Ale nic většího pro XL zatím skrz celý ten rok. V LEC XL dvakrát za sebou skončili na tom 10. místě. A to je postuda, zklamání, katastrofa, říkejte si tomu, jak chcete, ale takhle se to opravdu XL nepředstavovali navzdory tomu, jaký jména nabírali. Změny v sestavě. Drobný, že jo? Píč nový jungler, Abedage, který odehrál ten poslední týden, byl hodníček, tak nastupuje teďka naplno. Ale zatím XLu se nepodaří získat ani jednu výhru. SK Gaming jsou na tom stejně, na rozdíl od XLu. Tak SK, jak správně říkal, zima, tam si jeli jako na skvělé vlně, ale pak to byl jen úpadek, takový průměrný jaro. A zatím SK nám taky toho moc nepředvedli. Jedna hra, kterou málo comebacknuli a nakonec si ještě zahodili takový counter throw, co nám SK předvedli v tom vodním zápase. Tak uvidíme. Minimálně teď užíme ženec jela celku, ty to výhru získáš. Taky víme, že budeme mít Yume Milio. V tomhle je draftu, hodně bych se divil, kdyby týmy tady tíhly k něčemu jinému, ale Yume first pick je nejspíš něco, co uvidíme. A nebo si pojistíš toho silného Marksmana. Víš totiž, že prostě jeden z těch enchantrů tam zbyde a můžeš si tady pojistit Aphelia. Něco jiného k Miliovi. Asi Aphelios Milio trochu silnější za mě, než Aphelios Yumi. V těch současných draftech Open je třeba i Jayce. Open je taky hromada junglerů. Pouze Maokai a Vi je pryč a tady půjdeš. Pro tuhle takeaway víme, že limit si fakt nejspíš zahraje Yumi. Pokud tady nebudeš lovit Nautila, ale už by si s tím trochu snížil ten enchanter potenciál. No, tak to je Lucian. Nebudeš hrát do Milia. Lucian? Protože tam bys vždycky dostal blok jenom na tu kotvu, takže tam si myslím, že zrovna do Yumi ti agresivní support ještě s tou mi představit do Milia a nehratelný. Tam jako musíš mečovat toho enchantra Milio a ta jeho defenzíva je naprosto neskutečná, ať už ta utilita, co má v tom odhození na kvéčku a samozřejmě i ten samotný cleanse, který by dobře tohle fungoval. A doplníš toho Jinx, takže úplně nejvíc range, co můžeš dostat, pokud teda nekoukáme po nějakým Kog'Mavovi, nebo tak Jinx je sice po nefech, ale pořád solidní marksman. A tedy SK půjdou touhle cestou, XL doplní to o tu Yumi, jak si to četl, tak tady jenom tradíme tyhle velice zábavný ženský support, jo, bylo to hrozně těžký, no, takže tohle si ho odklepnem. Abedage, který teda nevypadal úplně nejlíp zatím, a myslím si, že Abedage do toho musí šlápnout, a Annie je šampion, na kterým se určitě může předvíst a na kterým můžeš vidět. SK možná dorovna tu midline s nějakou Ahri, anebo i Wukongem. Dobře, nechceš, aby tvoje jungle byla vybanovaná, ale v tu chvíli si myslím, že chcel nějaký bany do minu vyhází. Je vidět, že týmy opravdu jsou spíš na tom score 0-2. Netíhli jsme ani k nějakému Lucian Nami nebo Lucian Milio, což by pořád klidně mohla být botlinka, kterou preferuješ na úkor té Jinx, protože pokud je něco, co se nám změnilo od Mid-Season Invitational, tak je to, že Jinx už takovou popularitu nemá. Ten čempion je o něco slabší a trvá mu trochu díl s tou novou itemizací se dostat do hry, ale je vidět, že oba týmy tady budou chtít scalovat, že prostě budeme hrát dlouhou hru, budeme hrát na to, která botlenka bude silnější, která bude lépe podpořena svým týmem. Myslím si, že XL by chtěli rozhodně dát pryč ale Ahri. I když samozřejmě my známe ten Ahrienný matchup, který vyhodí ty brse, Ahri je na polovině životu, možná o něco míň, ale poté stejně šavuješ ty vlny. Pořád je to ale hrozivá kombinace. Wukong a Ahri, kterou prostě i na základě toho Ahri matchupu, i když by se zvěřil, tak podle mě je zbytečný tam tohohle čempa nechávat. Open je taky třeba Jayce. Je to tak, Jayce.
Ale bez Maoka je, že jo? Takže to už ještě není tak lákavý pro oba týmy. Jde vidět, že pokud je Jace draftu, tak je všechno doplněný tím Maokajem. A Kesante. Ale ti šampioni, nebo Maokaj sám, taky rozhodně funguje skvěle, ale Jace bez Maokaj si nemyslím, že zase tak častej. A ne každý tým má třeba dva slojiny, který jsou schopní ho efektivně flexovat a zahrát na ten plný potenciál, protože Jace úplně nepatří mezi ty nejsnadnější postavy, zvláště co se týká lane phase. Lissandra pro SK Gaming, tak to je docela throwback, že jo, jednu dobu jsme dostávali neustále Lissandra a hry, trady, ale jo, když tam není ta hry, pořád Lissandra poskytne tu utilitu a to, co SK si žádá jocího midlanera, protože tohle je úplně jasná hra na Jinx, tohle hra na Exakika, na Keríčko, díky kterému SK Gaming sbíral velký úspěchy během zimy. To byl velký tahoun Exakik. V jednu chvíli podával výkony, který dost možná, nebo který nutili komunitu se bavit o tom, že Exakik byl možná i nejlepší marksman v ten moment v LEC v rámci formy. Což je insane, teď už to úplně neplatí. Exakik tou formou trochu klesl a je důležitý, aby ten našel dobrý výkon, protože ta hra leží hodně na něm. Já, na Rexa, ne, jo, tak chce, ale chcel si s náma tady trošku hrajou. To bude hrát korejský jungler. Bude to Viego, no tak není to Rexa, ale pořád hodně zábavný. A explozivní mi jungle dvojka od týmu Axel. Hele, já mám sice Viega úplně nejvíc ze všech čempionů, co se týče mé obliby, ale na Rexa já se neskutečně těším. A je to čempion, který vždycky přijde jednou za hodně dlouhý čas a je opravdu hodně zábavný na sledování, nebo Rexa je hodně zábavná na sledování. Takže já doufám, že ji třeba i v rámci LEC uvidíme, že opravdu Rexa nám jde do popředí, ať už v Číně, v Koreji, tak i v Americe jsme ji mohli vidět. Ale pokud byste chtěli spíš vidět tu úspěšnější Rek'Sai, tak bych zamířil z Ameriky opravdu spíš na východ. No, jo. Jenom kdybyste byli taky vážní výkoukači Rek'Sai. Zahlídl jsem nějakou americkou. Nebylo to hezky. Nebylo. A jdeme na to. Tady máme dodraftěno i Relevant bude odpovídat nárem do Kesanteho. Nár se nám taky poměrně vrací. Už to není tolik těch carry top lanerů. Opravdu většina týmů tíhne nějakým těm Bruiserům a není se úplně čemu divit, Bruisery momentálně vypadají dost dobře. Hlavně je tam ta Triforce, do které můžeš jít a jo, Exakik bude muset dokázat, že tu formu má, že opravdu se jenom teď nějakou dobu nezadařilo. No a XL, já vlastně použiju to, co říkali samotní hráči, že vlastně fanoušci XLu nečekají na výhru. A čekají aspoň na to playoffs. A XL jako fakt už musí zabrat. 2x10 a 0-2 start prostě budeš mít v hlavě. Ať chceš nebo ne, dělí tě 7 zápasů o to, aby si skončil 10. po 3. v řadě a teď to potřebuješ nastartovat. Tak jo, jdeme na to. Ten příběh jsme, doufám, nastínili poměrně dost. Nováček Peach, jungler z Unicorns of Love Sexy Edition, kterého jsme sledovali v rámci letošních EMEA Masters. Hráč, který hodně překvapil a který z Unicorny dokázal mít poměrně hluboko v rámci celého turné. A vzhledem k tomu, že třeba vlastně šampion EMEA Masters Istanbul Wildcat hráli hodně kolem své botlane, kolem Ba a i kolem svého korejského toplanera, tak Peach opravdu poměrně dost vyčníval v rámci junglerů. Jajk, Shio zamířili do LEC, když opravdu těch junglerů nám tam tolik nezbylo. Patrik musí už používat svůj heal, tohle je hodně nepříjemný, Exo spadá taky, Exakik, popnutej Ghost, ale to jsou dva summonery za cenu 3 na prvním levelu. Skvělý, já zrovna do té botlenky Jinx Melio bys úplně neřekl, že najdou ten cheat toho začátku, no. Protože to je často Aphelios, který bývá tím víc lidom, nějaký marksman, a dokonce, tak tady uvažují resetu, no tak to bude veliká ztráta. Patrik si je vědom, že tady by nemohl hrát tu lane phase. Dobrý rozhodnutí, ale musíš to překousnout, že jo? Už víš, že ztratíš hrozně moc, ne. SK budou pušovat jenom pomalu, protože ví, že kdyby to pušili rychle, tak Patrik ztratí nejméně minionů. Když budeš pušovat pomalu, tak těch minionů se nám spálí úplně nejvíc a Patrik přijde o pravdu hromadu
expu. Tady, když se koukám, tak teď jsou to už tři mílí minioni, každou chvíli Rangetko s tím nespálilo, takže jo, tři mílí minioni, brzký no. Level 2, SK teďka mají kompletní kontrolu botlane a Excel s tím nemůžou nic dělat. Jo, chtěl jsem říct, že brzký level 2 pro Patrika asi už zmínit v tomhle zápase opravdu nemůžeme. Peach se vydá do nepřátelské botside jungle. Chtěl jsem to zmínit už z toho důvodu, že vlastně Peach musí páfovat na opačnou stranu. A tudíž úplně teď svoji botlinku nepodpoří. Markun je v té spodní straně, on ví. Markun tuší, kdyby se měl Peach nacházet. No a pokud tady Viego bude pálit další čas, to je hodně nepříjemný pro XL. Že opravdu nemůže do nepřátelského botu. I na základě toho invadu a DOS exakikem prostě lepší. V tuhle chvíli na ten tlak. A i když Markun je spatřený, tak tohle vlastně SK může vyhovovat. Jejich Jinx scaluje, máš Jinx Milio, vyhráváš linku. A máš pokrytí svého junglera, to je jedno, že teď nemůžeš jít prodat. Výborný. No mi to ještě tady není naskočený na Patrikové, prostě nějaký životy samozřejmě. My to zase jako moc netrápí, musíme jít opatrní, protože už jsme tady měli třeba smrt Yumi na levelu 1, když omolem nenaskočila do svého parťáka, ale Nemec se to hlídá. To půl zatím pohodička, opravdu ta kamera nám teďka převážně bude sledovat tu botlane, protože tam konsekvence, ty následky toho skvělého levelu 1 rozhodně půjdou znát. Vidíme Markuna, který získá toho spodního. Kraba možná dropne rychle nějakou vardu do enemy jungle, jestli mu tam naběhne. Popne kytičku a pak půjde reset. Na medu to asi moc nenajdeš, aby tak je poblíž té věže. A je to tak, jedna rychlá varda. Kraptorům, kde uvidíš, pak ten respawn. Patrik, ale zatím pár mít dál a jasný, ztrácí těch 10 CS. Ale myslím si, že tady aspoň jak chcel to trochu stabilizoval, protože jako to, že musel Patrik jít recall na levelu 1, když se teďka kouknu na to botlane, jako byš to mohlo, je to furt špatný, ale mohlo to být horší asi. Jo, myslím si, že se to, no, mohl dostat dive, mohl třeba, tam být pohyb od Certuse, že by si zatlačil, že by se vlastně i DOS s Exakikem odpojili z botlane, podpořili svého junglera, mohl si jít invade, takže jo. Podle mě je to velký vítězství pořád, protože Jinx, která má takhle freelinku, tak je problém. Patrik, otázku je, jestli dokáže najít nějaký poměrně fajn reset, ale v tuhle chvíli je to extrémně dumt. Dokud bude Patrik na lince v tomhle stavu Nunkiver proti Kalu, tak je to velký problém. Oni to crashnou, to je v pohodě. Falius Master Brave, Kyr, jo, velká je hodně. Tam Infernum. Plná stránka pro tuhle tak postavu, mít Wave Kyr přímo v tom Ketu. To ti hodně ujednoduší, tu lane face a tyhle resety. To se snaží zrušit ten recall, ale dobrý pokrytí od limita, ale bylo naprosto zásadní. Patrik, jo, bodka, dagger, longsword, úplně ti to nevytrhne, alespoň jak tady hráš videohru, exakik tady drží výhodu, nějaký ty 200 goldu, pořád z toho levelu 1 z těch 13 minionů, no a díky tomu, že teďka hezky zapušla javonu, mají krásně dvě kontrolky a jednu takhle vadu za pitem, takže není toho Drakea, když tam nakoukne, díky té kytičce, ale to je asi jenom nejvíc, na co se tady chcel. Zmůžou, drak padá a to jsme přesně chtěli vidět. Budu vám nerovnou v Olinu, Relevant vůbec nerespektuje ten level 6. To je, musí být flash. Flash padá, nakonec tady trade flashu, ale Relevant tady hrozně riskoval. Jeden medvěd na medlane, tohle to známe. Už známe. To jistertuse půlku životu. Jo, klasický trady od Annie a Bedage vyhodí svoji ultimátku a Tibbers. Hodně silná ultimátka mimochodem, už jenom kvůli tomu, že ten medvěd ti nejen, že zapušuje tu první vlnu, se kterou ho používáš, ale klidně další jednu, dvě, což úplně většina midlinů říct nemůže. Na top lane se nám budou oba hráči vracet se svými teleporty a bez flashů. Teď možná Erlevan trochu náchylnější na gank. Peach je poblíž, Markun bude páfovat buď směrem ke své botlane do nepřátelské jungle, nebo musí zamířit nahoru, kde je ale Varda. Spodní strana je vyklírovaná a prvního draka už si Markun díky tlaku z botu zajistil taky. A OK, můžeme říct, že Jinx Milio mají prvního Drakea, což je skvělý, když máš takhle skalující botlane, zase na druhou stranu je tam Aphelios Yumi. Takže obě ty botlenky jsou vyváženy tím hromadem scalingu a dvěma enchantry. No, Patrik a Limit, ale teď už ten deficit není tak hrozný. Je to 11 CS, dvě vlny, ale ze začátku toho vypadalo prostě mnohem hůř.
Jo. Je to dobrý. Excel uklidnili tu situaci a nějak se nenechali nachytat. Exakik tady dostane docela dost poškození. Kdyby tenhle Calibrum hit byl trefený, tak Exakik dropne na dobrých 100 životů. Dost byl, sice trochu dohýloval, ale myslím si, že to by klidně Exakika mohlo vyna do báze. A jo, Patrik zůstává ta lence, škoda. Dalšího je tu, Patrik to zkouší a dobře snaží nacházet ty snipy, ale Exakik se tomu zatím vyhýbá. Nicméně tohle je potlenka Excel, která najednou tlačí. A tady na Meka se nám trochu prohodila, Abedaga musí být opatrný na midlane, Abedaga už kroužil kolem midu, Sertus má Ignite, má připravenou Frozen Tomb, je tam Cyclone, ten kill pressure, co máme jungle dvojice SK je obrovský, ale Abedaga zatím dává pozor a SK to neprorvali. No, tedy tlak teďka opravdu. Mr. Excel, na ty CSka se to taky podařilo dotáhnout, tam moc hezká práce od Patrika Limita. To tak, teď jakmile mečneš ty recoly, tak by to mělo být v pohodě, dosy příliš daleko. Marku není k dispozici a tudíž Frozen Tomb na Abedagiho úplně přijít nemůže. Sertus má teď ze spellbooku Ignite, takže toho poškození by tam mohlo být dost, pokud by si měl Markuna. Ale proč by se Markun měl nějak namáhat? To je druhý neutrální objektiv, který může získat. Ale XL, Patry. Ten nám dostal na první plát, to byl vyhnaný Exakik. To na rotaci dostal, ten už se vrátí z midlane, Exakik má nákup, tohle můžu SK klidně hrát. No, Exakik se rozbíhá dopředu, je tam ale Gravitum, Exakikovi chybí jeden, dva minioni na to, aby dostal svoji raketu, ta teď přichází, ale pouze bude dorovnán ten push. Patrik se teď ale úplně nedostane do báze a zase jsme v té situaci, kdy klidně to může být Exakik s DOSem. Pokud přeruší jeden recall, tak by zase mohl být ten tak z jejich strany, ale recally přerušený nejsou. Patrik by měl dorovnat alespoň tu botu i Nunkivr, takže teď máme úplně srovnáno. Jo, možná to byla situace, kdy Excel byly moc greedy pro ten další plate. Možná viděli, že ten plate nemůžu získat, si ho nahitovali. Ale zase, pozdní recall, přijdeš od celou vlnu a SK berou ty platy naspátek. Zároveň získali vizi v nepřátelské botside. Je to krásný setup pro SK na toho druhého Drakea. Myslím si, že tenhle prodloužený setrvání na lince od botlinky Excel tady možná bude stát docela dost. Že SK mají teď tu kontrolu na své straně. Marko je daleko, ale má svůj trickster, jenom se rychle stáhne. A taky ještě poškozením, ale Patrik se jenom rychle dohýluje, vyčistí tu volnu, důležitý pro Excel, pokud svorná toho Drakea, musí se postupně dostat do té řeky, vyčistit tu vizi. Recall taky přišli od obou midlanerů, Markun, Rekraba a SK, už jasně si plánují ty přípravu na Drakea, nebo na odchycení no, třeba. No, tady je 3v3, Markun ale flashuje dopředu a skvělým Cyclonem pojistí First Blood pro Exakika, ještě Heartbreakerem se snaží Peach dostat venku, ale nakonec ho Chompry chytají, ale nestačí. To poškození s Rift Heraldem a skvělým flashem Markun dostává svoji botlinku 1000 goldů dopředu. To byla jenom hrozná chyba. Limit měl přesně 0 důvodů na to, aby na nikom neseděl. Za prvý tam nešel sám, měl vedle sebe Patrika, takže klidně mohl se jít na tom Afeliovi. A ty jsi věděl, že SK mají kompletní vizi v té řece, ty si tam nic neviděl, takže SK může žádat. Buď čili Rico, v tu chvíli by Limit za tenhle fishek nebyl potrestaný, a nebo tam SK zůstal. A v tu chvíli dáváš SK úplně nejjednodušší způsob, jak otevřít free fight, což je Yumi, která na nikom nesedí. No i z toho kill objective zatím ještě ne, ale teda na tohle si Limit musí dávat pozor, protože za mě opravdu tady nebyl důvod být detached za to Yumi. Je to tak, Limit vyskočen, Markun na nic nečekal, to prostě bylo jasný. Markun věděl, je tam fejček od třech hráčů, na flashu dopředu, hodím Cyclone, dostanu Exakika trochu napřed. Je to 800, to samozřejmě Patrik eventuálně může drtivou část toho dorovnat i tím Kalem, který Exakik nehraje, ale SK najednou vedou 2-0 na Drakey. A není na ně vůbec žádný tlak, pojďme se na to podívat ještě jednou. Excel hodně hladový. Limit se to snažil spatřit, jestli někdo nečeká tak v tom keři. A položená kontrolka, skvělej flash a Limit hned par odzem. Se tak snažil najít ten náskok zpátky, ale i tím, jak Limit čekoval ten tribut, tak on tušil, že tam by mohl být někdo se skýho do Amnefallenu. A tady píče, Relent je hrozně daleko. Má sice hop, ale z toho si myslím, že není cesta ven. Ale vám má ještě flash. Jenom dál kupuje čas. Je ale opačná strana mapy. Spěchá i Abedagi, Irrelevant ještě nemá teleport, aby odportil rychle pryč. Peach to bude hrát 8 vteřin do TP, ale tady to už je puštěný. Ze strany Viega, vidíme, jestli Irrelevant půjde pro execute. A je tam, takže skvělá práce od Irrelevanta.
Jo, tohle bylo velice slušný. Tradenutý flashe. Relon aspoň nedává goldy a XP. To nepřátelský tým. Kacel je teďka pod vlastní veží a docela je problém. Přichází teleport Patrik. A Bedage má taky teleport. SK to odvolávají. No jo, je to TP za TP. Chompry podrží a Bedage ho chvíli pod věží. Toto se tady ale trochu navíc píče na opačné straně mapy. Bedage půjde reset a Sertus pomůže. Botlane zapušovat, velký tlak. No a Patrika, opravdu Markun se svým týmem hrají hodně proaktivně do botlane. A to je něco, co právě SK hodně fungovalo. V zimním splitu potom, nechci říct, že od toho trochu odešli, ale přesně ten Enchanter, nějaký keryčko velký, projekt Zakika a Markun, který se Sertusem můžou permanentně hrát do botu, to byl recept úspěchu od SK. Jo, a SK nejenom, že samozřejmě ta práce Markuna a Sertu se dopomáhá té botlane, tohle hodně o té samotné dva dvojce. Level 1, tam Exakex s Osem vyzrali na Patrika s Limitem. A když Patrika Limit to pak trochu dohnali, tak toho tlaku, který třeba mohli mít z začátku oni, tak oni ztratili velice dobrý dvojce Veniko, to Damneho, který se ještě pohodí. Relevanta, česká práce, to paře, co Damne, se tady hraje s Relevantem. Moc to nezíská, ale bylo to stylový, bylo to hezký, takže dobrý tanečky, to pak nechcel. No, Patrik skáče dopředu, Inferno Moonlight Vigil, Patrik tancuje, ještě Exhaust vyhoděný do Markuna. Já jsem chtěl říct, že momentálně Patrik s Limitem silnější, je to na základě toho, že Yumi už má dokončený svůj Ardent, tudíž ta 2v2 by měla jít pro botlinku XLu, ale Patrik hodně hladově. Bez spatření toho Wukonga, tedy Limit platí dvěmi summonery. Dvěma summonery, ale Exakix dosem ty svoje tak též použili. Na to plane se dál fightí, Patrik je najednou mimo pozici. Get excited, padá pro Jinx a Markun. Najednou vysypal i Limita. Peach se musí dát na ústup, měl by to stíhat, ale z ničeho nic. SK na midlane, sebrali další dva. A jak se tohle stane? Jako velice nerad, ale musím skritizovat Patrika, protože za prvý neměl společná Feliovi, neměl si ještě Abedego, ten běžel z báze a SK do toho nemusel investovat ani svoje flashe, takže to ani nebylo tak, že třeba Patrikovi někdo flashnul na hlavu a překvapil a možná to vidíme i v replay pak od produkce LEC, ale tam kamera. Musela být teda jako hodně zbytečná chyba nebo hloupá pozice yep. Od českého Marksmana, to není dobrý, SK dodal do výhody, vedou 2000 goldů. On nahrál dál o týmu Excel, SK by to samozřejmě nechtěl nechat projít. Excel budou ve více lidé. SK jsou tady pouze dvou. Dobře, Excel prohrali fight. Odkazí s Heraldem, to není tak špatný, stojí tě to, ale botlane ty rejdničku přinejmenší. To jsou first picky pro Jinx, místo druhého Heralda, to je podle mě v pohodě. Pokud by takhle to Excel četli, Patrik vyhání Markuna. Wukong nám tady musel jít do flashe, Irrelevant má od Amnemu ještě co vracet. Odamne ale bude v bezpečí a Jinx si tedy odnáší, to je first break goldy. No, někdo by měl eventuálně začít bránit i tu botlane. XL rotují do topu, mají toho Heralda, takže jedna věž by pro ně padnout měla. Taskuje, kam chceš pokračovat dál, 40 do draka, Irrelevant se svým hopem je venku. Tam se seba Ledom vypadal, že jako trošičku zaspal, nakonec dobrý, má to pod kontrolou, měl teda na mále. Ale rotace dobrá, to XL. Rozdáváš celou busy kolem botside jungle, což se nemusí úplně vyplatit, pokud Excel nezískají tuhletý dvojku. Za tu je to pořád Herald play, díky tomu máš tý redničku, tak tu spolu to pokryje, má teleport byla a hrozně těžko se ti bude hrát teďka soul point. Tam je zadal za teřinu Ocean, je tam 5 ward od SK Gaming, v botside jungle týmu Excel, a teda nevím, tady uvidíme teda tu zásadní chybu, které se Patrik dopustil. Patrik jde pro midovou vlnu, navolkoval takhle dopředu, když neměl zas tak moc vize, Martin to dobře trestá, jo, tohle byl špatný moment, který si Patrik vybral a Excel hnedka po něm šli. No a Excel si sebral tý redničku, ale SK mají jako nejvíc zadarmo a Ocean Soul Point si může přestávat, pokud Peach nebude rodina. Bude zkoušet, Peach je v pitu, nope. Ale nestíhá použít svůj smite a je to Markun, který je sebou junglerů něco úspěšnější. Máme brutálně skýlující marksmeny a dva enchantry a v tuhle chvíli prostě Ocean Soul je extrémní win kondice. Když vlastně hraješ na to, kdo bude léčit a štítovat v těch fightech o něco víc, tak Ocean Soul ti hodně pomůže. Určitě. SK budou hodně spokojení, to je 3-0 v 17 minutě, když hraješ Jinx Melee, to je nový scénář. Do SK. Tak
na půlce životu, tady to hezky nebudou mít úplně nový. Patrik tlačí na tu tier 1, si vědom, že tohle může hrát dobrý damage. No a když Patrik jednou udělá tu velkou chybu na mid lane, tak zase je důležitý, že Patrik si stále uvědomuje, že hraje Aphelia. A že ten Aphelios sám o sobě je docela jako hrozivou postavou, zvlášť když na něm sedí ta kočička, takže líbí se mně, jak Patrik je sebevědomý. Nesmí to přehánět, že jo? Takže to u toho zdravýho sebevědomí. Nebo to přehnaný Abedage. Dokonce hraje korunku na Annie. Tož já teda nevím, jestli jako Annie. Je to, ale nemáš úplně garantovaný engage. Máš tam Spectre Mo, máš tam Kesanteho a ty jdeš prostě flashnout ultimátku někomu na hlavu. Tady Annie, nechci říct, že musí dělat frontline, ale to taková ta Annie, kdy flashneš dopředu, je to ten Yago jako playstyle. Jo, dává to tak smysl, je... hlavně dostáváš outrange, jo? Ty potřebuješ se trochu dostat do té potečky proti Jinx a Meliovi. Takže je to fajn, pořád vždycky musíš flashovat na Melia, jinak ten typ bude cleansnutý. Fight na midline, Patrik jde pod půlku. To je hodně poškození, ale Patrik zvládá přežít, odvámne portí a Markuna nejspíš vyzve na 1v1. Markun je pohozen, to je level 10 ku levelu 13. Hodně neférovej fight pro Markuna, ten ale tancuje bez svého flashe. Irrelevant jde do flanku a první, kdo padá, je Peach. Exakick má svůj excited a Irrelevant tam zóní dva hráče. Boomerang netrefený, ale bude tam mega. Patrik musí do flasha a SK znovu zvládají fight. Odvámne je sice naživo, ale padá jungler, padá tvůj midlaner a padá i midlane věž. SK Gaming berou další peníze a zatím ve velmi čisté hře přehrávají XL. Tkunule, XL s jednou jedinou věží. Na to, jak ta hra vypadá jako opticky beznadějně, tak výhoda na gold je třeba půl tisíce, ještě jak hrozný není, ale do toho ještě hraje ten Ocean Soul Point. A to, že SK mají teďka skvěle nakročeno k tomu, aby měli jako hrozně brzkou Ocean Soul. Tady uvidíme hlavně špatný sync Peache se zbytkem svého týmu. Zřetele přijde, tady to vypadalo, že Marku třeba trochu měl pozici od Domného se ho snaží potrestat, to nevypadalo vůbec špatně, ve fightu nebylo relevant, takže Excel 5 a 7. Excel už se vrací, zatímco Peach, to se spektrumovat dopředu. Peach se stane jednoduchým cílem, prvním killem, get excited. A Berege pak flashne, aby koupil čas, ale ten fight už nebyl hratelný. A jak Peach udělal tu první chybu, když už jeho tým se stahoval, tak Abedage flashuje s medvědem, sice hezky na botlinku týmu SK, ale tam už nebylo jak z toho fightu něco vytřískat. Tím pádem klíčový mispojil mid jungle dvojky a Excel se vůbec nechytají tuhle hru, zkrátka. Celý LEC chat teď podle mě je zaspamován nulou, protože vždycky, když dá někdo nula damage v teamfightu, tak to tam poměrně letí. Ale na goldy já souhlasím s tím, že ta hra vlastně není ani zas tak doomed, 3500, něco, co jsme viděli otočený několikrát. Ale ta herní prezentace, to je něco, kde já ani vlastně nepotřebuju 10 000, mě stačí 3 000 a vidím, že XL dělají jednu chybu za druhou a jsou hrozně zmatený. Markun se znovu pouští dopředu, ale tohle bylo hodně proaktivní, teda od Markuna. DOS a Exakik jsou poblíž, ale jeden kill je tedy odevzdán do tábora XL. Jo, pěkný paneš od týmu akce, ale hezky zahráno teďka od Peache a Beragio, se aspoň trochu vykoupili po tom nepovedeném fightu v řece. Zase, zajistí to jeden kill, do draka je minuta. A XL teďka potřebují třeba získat to midovou tu jedničku, zatlačit tu vlnu hluboko, to by ti usnadnilo cestu k tomu Drakeovi. Zároveň, když se koukneme na vezi, tak SK nemají vybudovanou jako vůbec žádnou vezi, protože SK teďka hráli do topside. SK teď dali hodně úsilí do toho, aby udělali ten play na topu, přišel tam teleport, vady vypláceli do té topové jungle, tím pádem nemají toho draka úplně pokrytýho, tady to uvidíme znovu, je teda Markun routuje, ale hodně daleko, Markun tady předběhl svoje spoluhráče, ani Sertus tam se dostal na range Frozen Tomb až tu chvíli, kdy Markun umírá, to je na V2 situaci, a pak SK museli to nějak jako dohánět, kill nezískali, věž mají, ale myslím si, že tohle dá šanci. Nedá. Třeba nějak toho Jinx, draka aspoň uhrát. Jinx jsou na dvou. Ale máš pravdu, ty power spiky tam prostě nejsou a SK nemohlo by to být lepší. Tohle je Soula, Ocean Soula na dohled ve 22. minutě. No, na midlane ten lead je obrovský, je tam i stopbočka pro Sertuse, který opravdu teď může být tím hlavním iniciátorem. Felios dorovnal, Patrik má svůj druhý item. Aspoň něco. Ale zase na úkor toho resetu SK získali vizi. To je aspoň to své vlastní jungle. Relevant bude dostali. Mít Megu. To je ten první krok do pěti. Mega teďka popnutá.
To je dobrý pro Axel, hodně brzo. Jakmile tam Agel opadne, tak si můžu Axel trochu jíst dovolit. Exakiky na vedle, Peach ho chytá. Jo, tady ale přichází Milio ulti a najednou je to Peach, který musí vyskakovat Heartbreakerem do bezpečí. Infernum ještě nedalo tolik poškození. Peach vlezl Exakikovi přímo do mega rakety a SK Sniper Exakik. Teď docela zatopil, 30 vteřin. Viego je minus, ale SK nemají úplně moc cooldownu. Tibrs by tam byl, Odoamne má pořád ulti. Pro SK ten fight i v početní výhodě není pořád úplně jednoduchý. A Viego má pořád medvěda. 20 vteřin, které musíš koupit. A ta početní výhoda je velká. Irrelevant bude mít za 8 vteřin Megu. Pokud si pohlídáš toho nárazu, tu skáče dopředu, to je ta stopbočka, tady už je to poškození. Jo, Irrelevant dělá hromadu problémů, pohodí Patrika, Patrik je hned vymazán. SK Gaming se převalili přes XL, ultimátky, neultimátky, je to triple kill pro Exakika. A Bedage je tady pouze jednou hubkou, kterou si možná Exakik snipne. Tibrs je tam proto, aby tě ubránil, ale tu soulu. Tu už by si neměl být schopný zvládnout. Irrelevant trošku zariskoval a to by ho mohlo teoreticky stát život. Heartbreaker je tam ale až za 3 a teleport od Sertu se ubrání. Nára získá soulu a já říkám vymalováno 3200 goldů na Jinx. Ten botlane explodoval. Šílený. A jsme ještě před chvilkou měli třeba litr a půl, ale teď Exakik si teda nastrádal solidní množství goldů. Až pomalu jako všechny ty zlaťáky, co nabral, tak ani do kapes. Nějak narvat, Peach tady viděl play na midlane. Trefuje stun do Exakika, ale problém je ten, že to byly jenom Peach s Yumi. Že to byla Yumi, co nebyla na svém nejlepším kamarádovi, takže že jo, oslabený všechny spely. Ale raketa neměla. Trefit Peache, velikánská škoda, protože že jo, hypotetický scéna, kdyby tady Peach přežil. Třeba to ještě Excel mohli uhrát a udržet se. V té oleře, lépe získat toho Drakea do toho fightu. Tady Patrik zkrátka neměl dost poškození. Irrelevant. Udělal maximum a myslím si, že jako Abedage napišel stulený. Abedage tady vůbec nehrál s Patrikem, on flashoval podle mě na hráče, kteří ani neohrožovali Patrika a jako Abedage pak nemá dobrý split a celkově, Excel se nechytají týmově, ani individuálně, někdy mimo sync, jednotliví hráči, někde se tohle špatné čtení teamfightu, špatná týmová hra. A to všechno znamená, že teďka Excel jsou v odvozkém deficitu a koukají se bohužel na 0-3. První týden, Peach jako dneska jim tady to je velký, Markun ještě točí, nakonec spadá, ale jako první Exakik tam stojí, používá Gale Force, ale tohle je minus i ta Jinx. SK Gaming se tady zapomněli, Irrelevant, ty je příliš daleko. 4 killy potom, co si Excel odepsal a Excel jsou zpátky, mají Baron powerplay. Je tohle jedna z těch her, Honzo? Ze včerejška, nebo z předevčerejška? Já si vzpomínám. Na ty hry, co nám tady zatím Alisi doručilo. Šílený. A Excel, je zdánlivě, jako, to je úplně nehratelné. To nechci říct, ale z hodně špatné pozice proti Soule. Když tvůj Marksen prohal 3000 goldů, tak mají Barona. Co se to stalo? Godlít je téměř celý srovnaný. Jo, a skvělý vykempení. Tohle keře. Ale se podařilo, tady ani tak moc nechci kritizovat SK, naopak pochválit Excel, protože Excel tady hrál ten pejček skvěle a to je stále síla Any a Wukonga. SK tady nebyli pohromadě a Excel si vybrali tu situaci skvěle. Jo a začíná být divočina. Tohle prostě Alisi zatím tenhle split, protože aha, už jsme pár těchto comebacků měli. No Markun teďka snul v tomhle fightu, u Excel si každý solidně zahrál. Na bidu máme klobouk. Peach vede o 2 levely, by the way. Se blíží ke třetímu itemu. No, dobrý individuální pro Peache. A najednou, jako nechci tady jako si úplně najednou radovat pro Excel, ale tenhle play bylo nejvíc na to, co Excel zmohli zatím tu leru. Takže jako ta tendence je jasně vzestupná. Nice. Hele, pořád ti to úplně hru nevyhrává, pořád je tam extrémně feedla Jinx, která vede o 2400 goldů. A byl to teamfight, který si výborně selektovali XL, kdy Exakik neměl svůj flash, kdy tam nebyly ty nástroje. Pořád ta hra je extrémně těžká na vyhrání. A teď si aspoň trošku dorovnal na to, aby další fight byl férový. Ale pořád v něm musíš být lepší, tak ty tvoje postavičky ti to negarantují. Úplně sami, ale Odoamne má skvělou hru, Peach se nám taky docela vrací. Markun hodně ginkoval ze začátku. A
A ten deficit mezi farmícím píčem byl poměrně velký. Teď už Markun ztrácí docela dost, ten Wukong nebude zase takovou hrozbou, jo? Která se nalepí na nepřátelskou backline. Je to opravdu o tom Cyclonu, ale nevydržíš tolik poškození zpátky. Ne, to je krásná League of Legends, jeden fight, jeden odchyt a najednou jak jiný je příběh té hry. Do toho momentu, do toho, že chcel našli tu situaci vlastní jungle, tak nás nenapadlo, nemohli jsme udělat ani jeden argument, proč by si měl chcel vrátit do hry. Teďka? Excel jsou zpátky, Excel už jsou ready a je to 100% hratelný zároveň. Vzhledem k tomu, jak jsi celou dobu dostával na budku, tak jsi měl několik věží na té mapě, které díky tomu powerplay můžeš pozbírat. Už jsou z toho dvě tier jedničky, další globální goldy, skoro celá tier dvojka a kvůli tomu, že Sertus musel poklít tuhle dobře nastakovanou vlnu na top lane, tak Excel může jít botem, Sertus má sice teleport, ale nemá úplně kam portit, takže je to tier dvojka na botu, tier dvojka na midu. A ta top lane skoro taky, to už může být jenom jednoupka. Excel vzali pět věží a vedou o dva litry. Holy moly, já nevěřím vlastním očím. No to je šílený, najednou Aphelios na třech i Temek Mikas, dokončený pro Yumi. Dámy a pánové, kdo odepsal Patrika a Excel, tak byl na omylu. Excel jsou zpátky v zápase, jsou ve vedení a budeme bojovat u Elto Drakea. Co víc si přát a možná vlastně SK, ta brzká soula bude trošku mrzet, protože najednou jsou XL silnější, mají power spiky a budou lepší na Eldrovi. Excel hrajou prostě 5D šachy, 5 kroků napřed, oni věděli, brzký Eldr, flipneme jeden fight, budeme vedení, Eldr je náš a s Eldrem vyhráváme hru. Skvělá práce, ne, jako musím mít radost, protože Patrik je zpátky ve hře. Excel to s českým marksmanem nějakým zázrakem našli a můžu se koukat na svou první výhru v tomhle splitu. A neskončit první týden úplně s prázdnou. Jak celou řece, do Eldra jenom 30 vteřin. No a tady klidně můžeme rozhodovat hru v jednom velkým periodě v té teamfightu. To je všechno, o co tady půjde. Jo, ty detimery už budou dlouhý, báze nebo věže jsou relativně napušované. 5-5, relevance takuje, Peach je v zádech svých soupeřů a je nespatřen zatím. Mega je minus, relevant bude nějakou chvíli v mini nárovi. Trik ještě nemá flash. Na to by se vyplatil čekat Excel dost možná. Zase je tam, není ta mega. Mm-hmm. Relevant stakuje do těch fightů poměrně rychle. Vždycky na začátku Spectrumo je vyblokováno klonem. Sertus taktéž vyčkává na nějakou hrozivou Frozen Tomb, ale je tam ten Mikkels, je tam cleanse pro Patrika. To náberak, jo. To může být nebezpečný angle do toho fightu. Uvid projde ze Zora, má tam kontrolku. Bude viděný v té řece, ale to už možná bude pozdě pro SK. Bragados možná bude hledat ten flank a ten vstup do fightu, Eldr už je začnutej, je na 10 000, ještě pro Píče. Času ještě dost a Bedage je schovaný v pitu. No, je to 9000 životů a Bedage flashuje dopředu, dost reaguje, Exakik je minus, tohle by mělo jít pro XL. Patrik je pořád naživu, Marksman, Jinx je po smrti, SK Gaming musí opustit Eldr, baby. Eldr Drakea. Relevant portí na midlane, to bude trade za jeden inhibitor, za možná vyčištěnou vizi v horní straně mapy, ale teamfight je něco, co SK Gaming teď hrát nemůžou. Přichází recall a Relevant, tedy inhibitor na midlane pushne, to by ti mělo aspoň na chvíli zajistit prioritu, vlny nejsou synknutý, finish z toho nebude. Exakik je za 13 ready, ale Irrelevant může chybět na toho barona Nashora, pokud tady Nara bude schopný vyčasovat. Co ta mobilita od Yumi? Nakonec ne, Irrelevant bude pryč a SK můžou fightit u barona za 20 vteřin, ale proti Eldrovi to není jednoduchý fight. Já to pořád nepobírám. S ním čibdím. Co to tady sledujeme, ne jako... Už... jako... Sobota a neděle mě měli naučit, že bych neměl věřit týmu, který vyhrává, má soulu několik tisíců gold lead, kontrola celou mapu, vždycky se otočit a tenhle teamfight skvělý. Otekce, Abedag, on šel doleva v tom fogu, ne tak jako jak Abedag hrál špatně na začátku téhle hry, ale bylo krásný, tohle byla úplná symfonie od Soul Laneru. Excel, jak nádherný teamfight, hra kolem té vize. Ježmane, neviděl jsem jako dlouho takhle. Úžasný fight od týmu Excel, kteří jsou zpátky ve hře, mají Eldra. SK tohle nechcou fightit, ale zároveň nechceš jen tak pouštět barona. SK možná zkusí smite fight, to je to nejlepší, k čemu se můžeš dostat. Možná nějakou raketu, ale pro XL ten teamfight je hrozně jednoduchý. Odoham nedostává na engageováno, ale kupuje ještě hromadu času. Patrik jde s Gale Forcem dopředu a SK prostě musí flashovat.
To je ten Elder Drake, proti kterýmu hrát jen tak nemůžeš, irrelevant. Ještě kupuje čas, je to minuta. Každý další vteřiny v tom fightu hrajou ku prospěchu týmu SK Gaming, kteří kupují čas, aby tak jedna flashe na nára, irrelevant je minus. Tohle je ten Elder. Dámy a pánové, 5v4, báze se ale pušuje. Nejsou tam teleporty ze strany SK. Patrik vyhodí jednu věžičku, tohle by Aphelios zatím neměl být schopný nakrájet. Ne takhle. Odoamne nemá svůj flash, SK se to snaží hrát, Odoamne vyzývá Sertuse, ale Odoamne padá k zemi, Baron je ale získán. Pro XL, Elder už vyprší. Teamfight dál pokračovat nebude a báze trochu napušovaná. Šílený. Vyhrocený situace. Skvělý play od Oda, Oda to tady jistil. Stál na sebe všechnu pozornost. SK šli bránit Exakika nebo koho tam stáhl ultimátkou. Sertuse, ale pak nebylo jak Sertuse. Jako jen si smite navlený, že to mohlo být nebezpečný. Ale Excel si to pohlídají. Mají Barona, jsou ve hře. SK zapomněl na top lane. Exakika mimo pozici, Dosto ještě bude pílovat. Peach dostává hromadu poškození naspět. Bacha pořád na tu Jinx. Teď už toho Eldra nemáš a Exakik je hodně silný. Patrik flashuje dopředu, velký kill, Exakik je znovu na 50 vteřin minus. XL by chtěli dál chasovat, je tam to Gravitum, se kterým Patrik může lovit další kill, ale dost pomáhá Markunovi zdrhnout pryč, ti dvojka na topu padne, ale XL nemají úplně velkou vlnu, Exakik bude up, tohle by si neměl získat nějakou extrémní výhodu, možná otevřený jeden inhibitor. Ale irrelevant dál tlačí na Odoamneho. Hodně fajn. 15 vteřin, inhibitor padne. Jo, hlavně Exakik ti chybí hrozně moc. Nechce, dál to nebudou cítit. Si je správně. Ani Patrik nemůžou. To táhl tu výhodu téměř celou. A hlavně na Patrikovi, že jo, samozřejmě. Hezky mají Milia. Ale myslím si, že ta Yumi se hodně projevuje tuhle hru. Já upřímně, když jenom koukám tu hru a můj pocit je, že Yumi toho dělá víc, než ten samotný Milio v rámci toho, jak moc si Patrik může dovolat v tom fightu a úplně třeba nevidím, že by Exakik odstřeloval Excel z dálky s raketkama, což bych čekal, že Jinx lethal tempem, s Kvéčkem a s tím campfirem bude dělat. Tohle jsem tolikrát neviděl a vlastně Exakik má problém se v těch fightech vlastně odřet naživu, Excel dělají skvělou práci v tom, že se pověsí na Exakika. A ten prostor mu zkrátka nedají. Byl tam first pick na Aphelios a ty si věděl, že buď vemeš Milia nebo Yumi. Za mě to není tolik o tom Enchantrovi. Možná jo, možná se pletu, ale myslím si, že prostě Aphelios na mě působí momentálně mnohem líp než Jinx. Jako champion. Je to tak, běžo klátíš 2000, Tome. 200 let zkušeností, máme ho zpátky. Nehraje ho nikdo jiný než jeden z českých zástupců, Patrik. A Paťa to hodně cítí. Ta váze bude padat. Tak má přes 3000 životů dopředu. S tím štítem. Irrelevant má nastakovanou Megu, ale úplně nebude stíhat. Vole, Inferno, Moonlight, Vigil, Exakik posílá raketu, ale nenachází úplně ty cíle. To je druhej inhibitora. Jinx s tím nemůže dělat vůbec nic. Minuta do druhého Eldra. A kdo by to byl řekl? Nejspíš bys mi řekl, že jsem hloupej, kdybych ti 20 minut zpátky řekl, že půjdeme na dva Eldry. Jo, to bych ti teda řekl. Ale půjdeme. A proto je krásný, kolikrát se mýlí tako komentátor, že vypadalo to jako krasový za SK od první, zhruba 22. minuty. To už ale pak jeden odkyt v džungli a hra utočená na ruby, jako by se to předtím nestalo, prostě to celý smažeme. Exakt, bude mít flash a stopwatch. Jako to je fajn, ale já jsem právě chtěl zmínit, já jenom porovnávám to, jak Jinx je vlastně docela squishy a Exakik musí být opatrný. Na druhé straně já koukám na to Aphelia, to je fakt jako postava z jiné hry, on tam má ten health bar přes půlku obrazovky, Patrik jenom jde dopředu a nezajímá ho, že před ním stojí pět hráčů týmu SK. Popne tam ulty a vlastně SK se pomalu musí bát jako toho Raybose, kterým Aphelios je a Patrik, sledujte to na té, dejme tomu na té jeho řeči těla v těch teamfightech. Patrik je prostě v tom brutálně dobře. Exakik možná chycený na medu, jdeme do fightu. Tady ale Chompry a Odoamne si je v problémech. Excited a najednou hraješ 5v4.
Ta báze se ale pušuje směrem k tobě, SK vyhrávají zatím úvod do fightu, ale DOS je pod polovinou. Calebrum a Crescendo, Madeve, tak je to zkouší hrát s flashem dopředu, to ale nevychází a Jinx jde pro čistku, Patrick na druhé straně popuje svoje zóny, má double kill, ale tohle Patrick prostě zvládnout nemůže. A Felios je sice silný, ale tady na to byl sám. SK Gaming se nám po vyhrané hře dostali do velkých problémů, ale znovu se dostali zpátky z problémů, zpátky z hrobu a vykupují ty chyby, které přišly. SK, ty detimery jsou dlouhý, tohle by měla být první výhra. Odone tam bude za 14, ten se to zmůže na porty. Brání bázi místo toho, aby pušoval. On se podle mě bojí nějakýho base caseu, víš. Je to v klidu, až se bál, že ta lera bude ještě víc zamotaná, ale nakonec jsme to rozmotali, SK berou svou první výhru letního splitu a co tohle to bylo. Já nemám absolutní tušení, už to vypadalo, že je to na straně Excel, jak jsem říkal, Patrick byl beast do těch teamfightů, ale ta Jinx se projevila v tom posledním fightu. Odvámne, s velkou chybou, jeden výběh na midline, který dostal život, tak jak jsou najednou byli bez svýho top lanera a o to víc prostoru dostal Exaki, chytá Beragio, který nenašel nějaký velký jiný play v tom posledním teamfightu a teda hodně špinavá. B1 mezi Excel a SK, bohužel pro nás, český marksman, odchází bez výhry a že to Elise je teda divoký. Tomu říkám výživný začátek dnešního závěru prvního týdne. Ale myslím si, že SK zas tak smutný být nemusí. Myslím si, že máš asi 18-19 minut, kdy jsi hrál krásnou early game, krásný přechod do mid game. Potom si narazil na ten odchyt, na control wardě, kde my jsme spíš chválili XL, než hanili SK Gaming. A v tu chvíli nám Aphelios trošku doskaloval, ale co se týče XL, tak asi by ani nemělo, nebo kápu, že hráče bude mrzet to, že ta hra už byla hratelná a podobně, ale spíš se podívat na těch úvodních 20 minut, kdy XL prostě fakt vypadaly hrozně špatně. Jo, já hlavně, že Abedagio není, prostě pak, jak má XL začal otáčet tu hru, tak ty skvělý fighty byly díky tomu, že Abedaga nacházel velký play. Odovám ne, tam nacházel s Kassantem, ale co se týká lane phase a vlastně toho samotného startu, tak tam to nešlo. Tam jako Abedage nešlo úplně vidět, když ta Ani je tak velkým pikem. Stejně tak Excel, kteří dostali přehráno v té samotné 2-2. Pak se nám to ještě víc nabalovalo díky tomu, jak Markun byl proaktivní do botu a Excel neměl úplně jednoduchý způsob, jak se dostat zpátky do hry. Protože pak to bylo hodně o té Ani, ale právě Abedage ten až později se do toho dostal. A škoda, no. Už jsem to tam viděl, jak jsem byl na začátku na straně escapeoval to krásně. Teďka už jsem viděl tu hru pro Excel s tím Eldrem, s tím Baronem pak a s tím jako neskutečně najitým Aphelion, ale byl to asi odchyt, byla to individuální chyba, které se dopustil Odo, tam si hledal ten fight na midlane, ale to ti nevyšlo. Tady vidíme takový typický gold draft pro LEC, na tohle už jsme zvyklí, Marksman meta, to se nám projevuje hezky na těch damage grafech a velký zážitek. Byla tahle hra docela bolestivý teda pro český fanoušku, protože nejprve si myslel, že nemá žádnou naději, pak tu naději jako odněkať úplně jako z hloubky vytáhl a pak ta naděje byla zadupaná v jednom fightu na midlane. Jo, bohužel. To je 12,5 tisíce rozdíl. A víš co, aj týmová morálka, tohle bude hrozně těžký a naopak klíčová výhra pro SK, protože ti nám ukázal, že můžou hrát na Exakika a jsou aspoň trochu v tom zpátky. Hlavně to není prohra, nebo takhle, XL neudělali teď prohru proti G2, proti Fnatic, proti těm týmům, které my momentálně máme na nějakém skóre 2-0, teda OK, G2 jednu hru prohráli, ale pořád to patří k té špičce. Ty jsi teď prohrál proti SK Gaming, kteří měli to stejné skóre. A tohle měl být ten tvůj jeden z největších zápasů, o to, aby si postoupil do té další fáze. A jak jsme říkali, XL 2x10 po prvním týdnu 0-3 a ačkoliv ty herní tendence by šly trochu nahoru, tak tohle prostě z hlavy nevymažeš. Ty jsi dvakrát absolutně vyhořel se sestavou, která nepatří na 10. místo, aspoň na papíře. A ten třetí, ten poslední pokus, začínáš 0-3, jako tohle, to nemůže být dobrý pocit. Tak se fakt nechytají a je tam to hrozně moc, že mě co strádají. Teďka budou mít asi ten nejdůležitější týden toho splitu, protože OK, máme tři ty kola, těch bylo něček, jo, tři týdny. To, že je 0-3 v prvním týdnu, jako hodně na prd, když to řeknu hezky,
Ale pokud teďka za ten týden uděláš hodně práce, otočíš to sebe třeba dvě výhry v tom druhém, tak je to ještě hratelný. Těch výher nepotřebuješ moc, abys postoupil. Takže chcel teďka hlavně, aby se z toho nezroutili, najít to, co dělají špatně a ještě udělat tu otočku do druhého týdne, protože to přejeme Patrikovi a Hydonovým svěřencům, ale zatím to tak opravdu nevypadá. A opravdu, no, vypadá to bledě a doufejme, že tohle není předzvěst dalšího 10. místa pro tuhle organizaci. Je to tak, uvidíme, jak to s Patrikem a Excel dál dopadne. My si teď dáme krátkou pauzu a po ní se přiřítíme s druhým zápasem dnešního dne.